McDonaldův pohár se stal ve světě mladého sportu už dávno pojmem. Největší školní fotbalový turnaj v Česku každoročně zapojil do hry desítky tisíc dětí z téměř 4 000 základních škol po celé republice. To ovšem platilo až do útoku koronaviru. Doufám, že už se to nikdy nevrátí a že se děti vrátí na sportoviště, když máme signály, že prostě část dětí se nám na sportoviště nevrátila, což je velmi špatně. A každá taková akce, která přitáhne děti na sportoviště, je velmi důležitá, ale za mě důležité je, aby se děti vrátili nebo se zapojili do sportovních klubů, protože to není o nějakých jednorazových turnajích, ale to je o celoroční práci, to je o pravidelném sportování. Obavy se naštěstí nepotvrdily a porubský areál letos konečně opět ožil pestrou fotbalovou vřavou. McDonald's Cup funguje od základních kol, čili okrskových kol nebo obvodních, záleží, jak si to kdo nazve. Potom vlastně z obvodních kol se postupuje do okresních a vítězové okresních kol postupují právě do krajského kola. Já hraju fotbal, protože mě to baví, je to hodně zábava, je to aktivní a druhý sport ještě hraju korfbal. Ještě dělám hasič a fotbal mám rád, protože se tam běhá, je to hodně atraktivní sport. Věnuju se vlastně tomu skoro celý život a vlastně nic jiného nedělám. Pro mě znamená fotbal hodně, hraju ho celý život, je to vlastně moje náplň života. Bez fotbalu nevím, co bych dělal. Baví mě to, věnuju to docela dost času. Na takovýto spontánně prožívaný a korupcí ještě neskažený fotbálek je pravda krásný pohled. Sportovním odborníkům jej ale stále trochu kalí obecnější trend. To, jak mezi mladšími a mladšími generacemi dlouhodobě mizí vztah ke sportu a vůbec chuť zdravě se hýbat. To tradiční běhání po venku, ježdění na kole, na bruslích, těch dětí je venku strašně málo. Chybí plackový fotbal. Chybí, stoprocentně. Jako to úplně vymizelo. Hokej na sídlištích, to, co kdysi bylo, pouliční souboje, jak jsme tomu říkali, prostě dneska není. To nevidíte. Vítězové krajských kol McDonald's Cupu, tedy ty nejšikovnější fotbalové naděje ve věku od 6 do 11 let, si to spolu nakonec rozdají ve velkém finále zvaném Svátek fotbalu na přelomu května a června v Teplicích.